Je, čau, co ty tady? Jo, ty ses přišel dívat na Express. Tak super, tak se pohodlně posaď a my jdeme na to. V některých krajích nebude možné cestovat vlaky objednanými krajem podle tarifu Českých drah. Kraje to zdůvodňují lepší kontrolou nad příjmy. Rychlíků a expresů objednávaných státem se toto týkat nebude. Ovšem budete-li chtít jezdit osobáky a spěšnými vlaky, budete potřebovat více jízdenek podle toho, v jakém integrovaném systému vlak jede. Možnost koupit si jízdenku odkudkoliv kamkoliv se vrátí s národním tarifem. Ten ovšem ještě není v provozu. SŽDC plánuje investovat přes 3 miliardy korun do další modernizace a rekonstrukce hlavního nádraží v Praze. Práce mají probíhat na prostřední části budovy a pravém křídle budovy. Budou obnoveny stávající sochy, střeční krytina či ošetřeny krovy. Chodníky před budovou mají být bezbariérově přístupné a budova bude v noci nasvícena. Kromě toho bude potřeba i rekonstruovat strop haly, což si nejspíš vyžádá i omezení na magistrále. Nedávno bylo spuštěno pokrytí mobilním signálem v dalších 4 stanicích metra. Jedná se o stanice hlavní nádraží, Florence, Vltavská a nádraží Holešovice a jejich mezistaničních úseků. Internet mobilu tak funguje v trase Rostyly nádraží Holešovice na trase C a Davidská nemocnice Motol na trase A. Do března roku 2020 by měla být pokryta i trasa B mezi Smíchovským nádražím a Českomoravskou a trasa A z Davidské na muzeum. České dráhy podepsaly smlouvu se Středočeským krajem na provoz vlaků na dalších 10 let. A čím nás budou vozit? Na linkách S3 se setkáme s vozy s první třídou a zvedací plošinou. A na lince S5 najdeme úplně nové vlaky, jejichž dodavatele České dráhy vybírají. A nově bude na všech linkách Wi-Fi, a to i v některých regionovách a vozech řady 810. Tramvaje Škoda 15 nemají problémy s podvozky, konkrétně s koly. Jejich obruče se totiž uvolňují a dochází k protáčení kol. Letos tento problém zapříčinil vykolejení hned 3 tramvají. Je to smutné, protože tento problém se nedaří vyřešit již 10 let a měsíčně nezasáhne do provozu 15 až 20% tramvají tohoto typu, především kvůli protočeným kolům. Dopravní podnik nabízí k pronájmu 12 komerčních prostor ve vestibulech metra. Od malého stánku na Florenci za minimální nájem 60 000 korun měsíčně. Po 10x větší prostor na Malostranské za cenu 10x nižší. Takže jestli chcete začít podnikat, například v prodeji stánkové pici, máte právě ideální možnost. Kolem trati na letiště se stále něco řeší. Ovšem středem pozornosti je většinou část z Davic pryč z Prahy. Neméně zajímavý je ale i úsek mezi Bubny a Výstavištěm. Trať zde už nebude dělat bariéru a povede na vyvýšeném mostě, pod kterým bude kvalitní veřejný prostor s průchody a obchody. Na základě výběrového řízení, o kterém jsme informovali v minulých dílech, vznikla v dopravním podniku nová funkce architekta metra, kterou obsadila odbornice Anna Schwarz. Bude dohlížet na dodržování estetických standardů například u kiosku ve vestibulech nebo při budoucích rekonstrukcích stanic. Dopravní podnik vypsal veřejnou zakázku na dodávku 20 velkokapacitních autobusů. Tyto autobusy mají být primárně nasazovány na letišní linku 119 až do její elektrifikace. Praha začala řešit i tuto elektrifikaci, a to vypsáním předběžného oznámení na nákup 20 velkokapacitních parciálních trolejbusů o délce aspoň 19 metrů. Nedávno si musel dopravní podnik měst Liberce a Jablonce nad Nisou koupit od dopravního podniku hlavního města Prahy staré karosy kvůli nedostatku autobusů, které byly potřeba při tramvajové výluce. Nyní má podobný problém dopravní podnik měst Mostu a Litvínova. Akorát s tím rozdílem, že tady se bude nahrazovat příměstská linka. I tento dopravní podnik si koupil autobusy od dopravního podniku hlavního města Prahy, konkrétně Citybusy. Tramvaje nejezdí na jižní holešovické trati mezi Pražskou Tržnicí a Dělnickou. A to až do 24. října. Na Zličíně probíhá druhá etapa opravy povrchů na autobusovém terminálu a od pondělí 7. října do 25. října je mimo provoz Petřínská lanová dráha kvůli pravidelné podzemní údržbě. Od 12. října nebudou jezdit vlaky linek S3, R21 a R45 mezi Masarykovým nádražím a Neratovicemi. Výloka bude každý den od 7.50 do 17 hodin. Náhradní autobusy budou výjíždět z Letňan a vlaková obsluha Satalic, Gbel a Čakovic zůstane na lince S34. Tento stav potrvá do 18.10. Na to navazuje výluka, která bude trvat až do začátku listopadu, ale informace k ní nejsou v den natáčení k dispozici. Tak to bylo z dnešního Expressu všechno.
Klidně už můžeš odejít, ale ne, vlastně nemůžeš. Ještě předtím se podívej na naše sociální sítě, dej nám like a odběr a za 14 dní se těš na další Express. Ahoj.